Jdeme na to. Vašek po zápase řekl, že si myslí, že to byl jasný faul, ale že se na to musí ještě podívat. Tak už jsi se na to podíval? Podíval. Tak se podívej ještě jednou. Podívám. Tak a říkej. Tak já jsem byl 100% přesvědčený na hřišti, že je to penált. I sám jsem se divil, že se šel koukat na VAR, protože tady, že šel do skluzu ten hráč a netrefil vůbec balón. Samozřejmě takhle, když to vidím... Trošku ono... ta pravá noha mi přijde to chodidlo, jo. Že jde jako ne, doprava, jo? Že tam hledáš možná tu nohu soupeře. Jasně, nebo? No. Já, jako, tam vidím švanci, jo. Je to pravda, takhle, když to vidím, tak je to něco jiného než na hřišti. Na hřišti, no a může si tam každý najít cokoliv, no. Tak, takhle, ty bys to písknul. Takhle to... Na hřišti, jo, takhle to nevidím, no, takhle tam vidím tu nohu. Ne, vážně, teďka to myslím vážně, ono to je fakt jiný na hřišti, než takhle. V televizi. Než naživo. No, teď si to posunu, tam jde do skluzu, jako špatně šikovně no. Jsem to udělal, ale tady, kam jsem měl dát nohu. Trošku jak Chaplin, víš, tam šel, jako... Já rozumím, no, jako takhle je to složitý. Já ti trošku pomůžu. Přátelé, takhle jsem přesně filmoval penalty já, jo, takhle to, ne, je to v pořádku. Ale to nebyl VAR, že jo? Počkej, já neříkám, že to Venca úplně jako filmoval, ty ruce nahoře a tak dále, tam je to všechno v pořádku. Ještě k Vencovi, jdeš prostě plnej stadion, to, že to chceš na hřišti, chceš to kvůli klukům, kvůli sobě, ještě kope penalty, že jo, samozřejmě, takže si jde pro prachy, že jo, to je jasný, za každý gol myslím, že máš 15 000, to je taky v pořádku. Ojro. Jo? Ale jenom chci říct, že pak jdeš samozřejmě k té televizi a co tam máš říct? Máš říct, vole, ne, nebyla, rozhodčí je blbej, nebo tohle a ještě to nevidíš, jak to je. Takže na obhajobu Venci je v tom, že hnedka ten rozhovor a i trenéři to znají, že kolikrát řekneš po tom zápase něco, co třeba druhý den jinak. Tady, když to vidíme, tak je jasný, že tomu Venca pomohl, on to někde vnitř cítí, že to tak je. Teďka to jako opravdu, že souhlasím se Švancem, tak opravdu na hřišti jsem byl 100% přesvědčen, že to je penalta. Teďka, když to vidím na tom VARu, tak je to prostě, je to jiný, no, ale v tom zápase je to něco jiného, rychlejší prostě a vidím to taky teď. Ale jinak, pozor. No. Ale rozhodčí vlastně. Já se nechci bavit vůbec o Vencovi. To je vlastně náš úkol hráčů, fotbalistů, všech, trenéři, taktika. Ty musíš ošálit soupeře a musíš teda ošálit i rozhodčího. No dobře, no. A tady to má vyhodnotit rozhodčí. To, že Venca se o to pokusí, ať si myslí o fanoušci cokoliv, ježišmarja, budou to dělat vody jak živa fotbalisti a dělat se to bude. Od toho je VAR, aby VAR to vyhodnotil. Ale VAR to vyhodnotil, pozval Dalibora Černého. A jestli si Dalibor Černý stojí za tím, že tohle je penalta a dneska bude potrestaný za to, že to penalta není, je taky v pořádku. Prostě on stál si celou dobu za tím, že penalta to je. VAR vyhodnotil, že není, tak je to v tom případě teďka na Dalibora, rozhodčí se potrestá a jede se dál. Dál bych to neřešil. Neřešil bych tomu jako další větší problémy. Tak co mám z vás říct, jako samozřejmě, jak to říkáš ty, jako to je... No prostě to penalta není, ne? To je jasná, ne, jako, penalta to není, ale on dělá svoji práce, jako, takže spíš jako je toho slova na rozhodčí, jako proč. No. A ještě, abyste pochopili, to není o tom, že Venca jde s balónem do protihráče a jde jasně si pro penaltu. To někdy vyplyne jakoby z té situace, kdo ten fotbal hrál, tak to musí jako navnímat. A pozor, v Itálii se simuluje od jak živa, ne? Přesně, tam simulují v kuchyni. No to pravda. Tam jsme měli taky nějaký český, který od něj simuloval, víš, jako no. Hrál za Juventus, nevím, jestli pamatujete. Rozumím, no tak, hele, tak prostě rozumíme si, nepískal bys to. Teďka? Teď bys to nepískal. No, teď asi. Nebo kdyby tě pozvali k VARu, tak bys to asi odvolal, ne, tu penaltu? Asi jo, no, ale zase si říkám, nevím, no, jak tam šel do toho skluzu, třeba netrefil vůbec balón, jo, že jakoby už to jenom, že jde do toho skluzu a kam já jsem měl dát třeba nohu, jo, že to je složitý, jo. A prostě rozhodčí, takže jako já to beru jenom z pozice, jak jsem to viděl na hřišti, tam jsem viděl 100% penaltu. Teďka samozřejmě na videu vidím, že si tam může člověk najít cokoliv, že já tam dávám tu nohu mu, no tak je to... Je prostě jsi mu šlápnul na nohu. Kam ji mám dát? Takže můžeš být rád, že jsi nedostal žlutou ještě. Za šlápnutí ne. Ne, Davide, co? Uzavři to nějak.
Já to uzavřu, za mě penalta v žádném případě. Samozřejmě chyba i Osmančíka, že tam prostě šel do skluzu, tam se měl spíš snažit Vencovi dostat do těla, protože on už s tím balónem šel jako pryč, takže zkušenější hráč asi by se mu dostal do těla, ale on, když šel ten skluz, tak on vlastně vůbec netrefil míč, ale netrefil ani Vencu. Potom to, že Venca padne, tak ten instinkt toho hráče prostě takový je, že tam cítí nějaký kontakt, nějaký dotek, on nevěděl, jestli na něj šláp, tak prostě padnul. A bylo to o tom rozhodčím. Samozřejmě on se šel podívat a tu situaci vyhodnotil podle sebe, že penalta byla, ale za mě penalta v žádném případě. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.